Je krátce po 8. hodině, začíná ranní show Frekvence 1, je tu Leoš Mareš, ahoj. Dobré ráno, ahoj. Já jsem jako zaskočen, že najednou vlastně slyším úplně jiné jméno stanice. Divný, ne, že? My musíme přiznat, že tohle je předtočený, protože ty seš teď právě na té jiné stanici, reálně. No a nebo je tohleto živě a na Evropě 2 je to předtočený. A nebo. To je pravděpodobnější, ale nebudem zatahovat posluchače do toho, jak to vypadá ze zdí. Ty bys vlastně mohl přebíhat, už jsme to tady zažili. Ano, už jsem vysílal jednou jako vlastně na obou stanicích zároveň. Kauza kávovar. A ukrac nám kávovar. Ano. To byl ten důvod, no. To byl ten důvod. My jsme koukali teďka na Google ve spojitosti s tvým jménem, co lidi nejčastěji hledají. Fakt? A pozor, jedna z těch věcí bylo, kde vysílá Leoš Mareš, na kterém rádiu. A to mě překvapilo teda jako. No, tak prostě světská sláva, polní tráva. A je to úplně přirozená věc. My jsme si to říkali s Patrikem, že kdybychom třeba přestali vysílat, tak si myslím, že to pojede třeba v těch lidech, já nevím, týden, měsíc, ale víc ne, prostě protože svět se točí dál a snad s výjimkou odchodu Karla Gotta, podle mě lidi zapomenou na všechno. Hele, kolik těch rádií bylo celkem? Dvě jenom? Vlastně dvě, ano. Jste moje, nebo jste, já mám pocit. Jste moje. Ale jste moje, jak já tomu říkám. Tenhle ten barák je moje první zaměstnání po škole. Takže já jsem vlastně z vejšky šel rovnou sem a jsem tady prostě od 21 let. Dokonce mi bylo ještě 20, ještě posledních pár dní 20, když jsem sem přišel po vejšce. A to první rádio bylo při škole. Takže to začalo vlastně tak, že jsem přišel první týden na vejšku do Chebu a na kolej do mýho pokoje přišel spolužák a říká, víš, že je tady rádio? A já ne. No a už druhý den jsme tam stáli, jako jestli nám nedají nějakou práci, tak jsme četli nějaký text a vzali nás. Takže já jsem vysílal při škole a hned po škole jsem vlastně šel sem. Trochu Evropa 2 vlastně je i důvod, proč jsem pak už nedokončil to studium. Že pak už to jako nešlo, už mě to moc jako táhlo, tý Praze, ten show business, už jsem prostě to nedodělal. No. Takže brigáda v rádiu a zaměstnání v rádiu. Ano, brigáda a zaměstnání, nic jiného jsem vlastně nezažil, kromě toho, že jsem pingloval u mámy ve snack baru, jestli to počítá. Počítá, jasně se to počítá. Leoš Mareš je tu s námi. Leoš Mareš je tu dnes s námi, nejen moderátor, ale taky poslední dobou producent. Vypadá to, že ty velký koncerty tě opravdu baví hodně. Víš, že se zamiloval jako do toho. Víš, že je to úplně poprvé, kdy někdo v rozhovoru se mnou použil to slovo. Producent? No. Fakt. Úplně poprvé, ty to byla úplná premiéra, úplně jsem, jako když něco praští přes uši. Mm-hmm. Je fakt, že to slovo občas padá v nějaký komunikaci na poradách nebo při jednáních, ale takhle v rádiu nebo při rozhovoru to nikdo vlastně neřekl. Takže na co jsi se ptal? Já jsem to potom vypnul. Zeptáme se, hele. Že mě to baví. Produkuješ velká jména, produkuješ i sám sebe. Teď se chystáš zprodukovat svůj tour. Ano, Leoš Mareš sám sebe uvede ve spektakulární show, která vyjede za vámi do vašich měst a bude dělat svoje turné. Já si myslím, že to, že interpret produkuje sám sebe, na tom není nic zvláštního, to dělají podle mě všichni, protože vlastně mluvíš do svých vystoupení, to dělá každý interpret, každý váš host je svým způsobem producentem. Pokud teda není to divadelní herec, nebo obecně herec, jo, že herci, ty mají svoje producenty a nechávají jako jejich práce jim. Ale když jsi muzikant, tak si podle mě produkuješ jako svoje věci normálně. Já nejsem muzikant, ale dělám koncerty. Je to takový paradox, ale ten si nebudem vysvětlovat, ten myslím, že lidi chápou. Takže co se týče mě, to není důležité, ale co se týče těch ostatních jmen, ano. Ano, vlastně stala se taková věc, že vlastně si já sám sobě plním sen jako divák. Že já jsem takový chodič, že rád chodím na akce a říkám si, na co bych šel, kdyby ta akce byla. A protože ta nabídka není samozřejmě komplexní, tak tam hledám mezery, říkám si, a proč třeba Marie Rotrová nemá koncert v O2 aréně? Vždyť jí bylo teďka 82, vypadá úžasně, ten svůj velký koncert musela zrušit kvůli covidu. Proč nemůže mít ještě jednou velký koncert? Co když v uvozovkách, ona to určitě pochopí, co když se náhodou už to nestihne a už nikdy? Já si pamatuju Karla Gotta, jak Karel Gott plánoval O2 arénu k 80. A už se to nestihlo. Všichni na to čekali, plánovalo se to roky, že bude mít 80, že měl v O2 aréně 70, měl vždycky ty 75 a plánovalo se to a prostě o pár chvil, ještě vlastně v listopadu 2018, když mu bylo necelých 80, tak Ivana zvažovala, že se udělá O2 aréna a tenkrát on chodil k tomu lékaři a teď jo, ne, a už to bylo tak nejisté, že kvůli riziku se
rozhodli to zrušit. Už byly plakáty, všechno bylo připraveno v červnu 19, 3 měsíce předtím, než odešel. Tak vlastně měla být O2 Arena Karla Gotta. A už se to nestihlo. Takže jsem si říkal, takhle prostě jdu a vnímám kolem sebe legendy, ale i samozřejmě některé mladé umělce, nebo mladší, ale třeba konkrétně u té Marie jsem si přesně říkal, jako ty blaho, já tohle chci vidět a když mi dají šanci, tak já udělám všechno pro to, aby se to zrealizovalo. Takže to je vlastně moje role. A takže vlastně si plním sen některým jako umělcům, kteří na to třeba nikdy ani nemysleli, jiným, kteří na to mysleli a už na to nemají energii nebo sílu a i sám sobě jako divákovi. Včera si začal prodávat svůj tur. Vy jste teda skočili na mě, ale říkám, nejsem důležitý k tomu. Ale dobře, začal jsem prodávat. Dobře, tak hele, to není důležitý. Není to důležitý. Pojďme o tom nemluvit. Začal jsem prodávat svoje turné, ale to je zase úplně jiný příběh, jo, protože ten kopíruje zase jinou legendu Jiřího Korna. Jiří Korn měl zase O2 Arenu dost a chtěl mezi lidi, chtěl cítit jejich blízkost. A já jsem během loňského roku byl vedle něj prakticky neustále a nasál jsem tu energii z pozice jako diváka. A vlastně jsem si na jaře řekl, ty bláho, zatoužil jsem, říkal jsem si, co kdybych to vlastně jako ukrad ten nápad a kompletně skopíroval. A říkal jsem si, dobře, ale já nejsem Korn, že jo, Korn zpívá, tančí, tady bych já mohl dělat tohle. Tady. A najednou jsem si do toho vzorce začal dosazovat nějaké svoje věci a vyšlo mi, že by to šlo. Takže jsem vlastně, protože jsem byl spolutvůrce celého toho konceptu, koncertu, a vlastně vytvářel jsem ho společně s Jiřím Kornem a s Jindrou Hefnerem a dalšími lidmi. Tak jsem vlastně normálně otevřeně to přiznal, vzal jsem si je na schůzku a říkal jsem, přátelé, já bych vám nejradši strašně chtěl ukrást ten koncept, nevadilo by vám to a zároveň vás žádám, pomohli byste mi s tím, to znamená v uvozovkách, jak se říká, od tvůrců. A oni řekli, že jo, dokonce Jiří Korn byl takový frajer, až to jako nechápu, že on řekl, no to je skvělý nápad. A já, a on to myslel vážně, já bych mohl jezdit, jako jste vyjezdil se mnou, po těch štacích Krnov, jo, prostě Žďár nad Sázavou, a mohl bych já zase uvádět vás na začátku. A já, ne to, jako jak, no že bych tam přišel a řekl, dámy a pánové, Leoš Mareš, a šel bych pryč, a já, a kvůli tomu byste jel do Krnova, a ono. A říkám, to si děláte srandu, a on, ne, mě by to bavilo. A on takovej je, ale, on takovej je. Takže vlastně tohle je příběh, který jsem nasál u Korna, kdybych to nezažil u toho Korna, ten tvůrčí proces a potom tu exekuci na těch placech, nikdy by mě nenapadla taková bláznivá věc, že bych já mohl mít své turné. Tak asi jste pochopili, že s námi Leoš Mareš. Ano, rozvášněný. Rozvášněný. Dnes mluvíme s Leošem Marešem, dnes tedy ne jako s moderátorem, ale už jsme tady probrali jako s producentem, ale i s interpretem a zpěvákem vlastně. Ano, zpěvák z donucení. Z donucení. No ne z donucení vlastně, povídej, nechci ti kazit úvod. Ne, to je v pohodě úplně. Ještě tanečník. Tanečník, jo. Tanečník, jako pokud berete ten Stardance, jo, tak no. Prosím vás, tam jsem prohrál i s Lukášem Pavláskem, takže já bych to jako moc nezmiňoval, jo, prostě. Na to jsem úplně zapomněl. Že jsem prohrál s Pavláskem. No a prostě, a oni říkali, jak si mohl prohrát s Pavláskem, a já říkám, no protože, já vám řeknu proč, protože Lukáš Pavlásek lépe tančil. A lidi říkají, aha. No nic, ale nic proti Richardu Krajčovi, já jsem postoupil do 8. kola, ale půjdem dál. Když se vrátíme ještě k tomu tour, který ty chystáš na jaře, budou tam nějaký zásadní překvapení? Bude tam strašně překvapení, protože já si myslím, že lidi si nedovedou vůbec představit, co tam vlastně bude, a proto se o tom ani nemusíme bavit, protože je to opravdu nepřenosná věc. A já jsem si to vyzkoušel už na dnes již zmiňovaném koncertu. Já když jsem produkoval koncert a vymýšleli jsme to, tak jsem to vždycky vyprávěl těm lidem, známým, že jo, rodině. A oni pak byli na tom a říkali, aha, a to je tak vždycky. Prostě je to absolutně nepřenosná věc. Jiří Korn vyprodal koncert bez toho, aby lidi věděli, na co jdou. Oni říkali, no, my máme rádi Korna, ty písničky, tohleto, a z toho důvodu koupili lístky. A pak tam seděli v tom divadle a byli úplně fascinováni tím, co vidějí. Že to je taková směs, vlastně trochu až divadla. Jo, taneční scény, to prolíná ty žánry a podobně. A pak na konci je to vyplivlo, jednou je hůř, jednou je líp. A oni odcházeli a úplně, ježiš, to byl zážitek. A to je jako cíl samozřejmě, a to se nedá říct dopředu. To prostě se stane. Vlastně ani nevím, jestli chci říct, že lidi budou překvapení z toho, co tam bude, protože já třeba jako divák bych nechtěl jít na show, která mě překvapí tím, co tam bude. Já bych chtěl to, co chci já, a to, co je takový nějak evidentní, že tam bude. Já nechci, aby mi dávali něco jiného. Jako když jdu na řízek s bramborou kaší a oni by mi řekli, tak moment, ale
To nečekejte řízek s bramborovou kaší, to budete překvapeni. A já nechci být překvapený. Já chci řízek, bramborovou kaši, okurku, kolu nebo pivo a nechci být překvapený. Takže radši nebudu říkat nic, prostě turné. Dobře. Hele, a druhý den do rádia jdeš, anebo máš volno vždycky po koncertě? Řeším to i z toho důvodu vlastně ty akce, já jsem vždycky jezdil zpátky. A teď se to ve mně pere, protože já bych strašně chtěl opravdu nejezdit do toho rádia zpátky. Prostě opravdu tam třeba zůstat takový to, já mám v jednom textu, já jsem vždycky chtěl jen hvězdy uvádět, svoji výřečnost na pódiu předvádět. A pak vlastně ten text pokračuje, jakože jsem moderátor. Hmm. A ten text potom pokračuje, nikdy jsem nezažil, jak při turné chutná kalba. Nikdy jsem nezažil, jak při turné chutná kalba, tak nějak v práci jsem napsal ty svý alba. A to je vlastně podtržený a zarámovaný můj život. Takže já se vždycky z každý štace vracím do rádia. A teď teda si říkám, buď to udělám zase, jako celých těch 30 let, co to dělám, a nebo to poruším, tu svoji prostě dochvilnost a tu svoji prostě cílevědomost, nebudu se vracet a prostě budu kalit tam na hotelu prostě, se střískám prostě, budu házet ty televize z těch hotelových pokojů, ale zase si říkám, už mi bude 50, takže si už není pozdě. Nejvyšší čas. Ale koukám tady na data, no ale hned otvírák, jo. No. 13. března, premiéra, Kladno, středa. Tak jako ještě to vidím blbě prostě, půjdu do rádia, že jo, protože je to Kladno, je to středa a ve čtvrtek vysílám, no tak jako co. No, pak je tam sobota Hradec, tak to je dobrý. Pak je zase středa Liberec, 20. března, zase středa Vary, sobota Ostrava dobrý, úterý Ústí nad Labem, nebo středa, to nevím, neděle, no tak nevím. Já si myslím, že to bude tak jako tak i tak. Hmm. Třeba to nějak nakombinuješ a my budeme rádi poslouchat ten druhý den ráno. To nevím právě. Když bude i kalba, i vysílání. Ale my už zažili všechno, já jsem moderoval Superstar v Bratislavě a tam tenkrát kdysi Superstar byla rozdělená na dva večery, to si už lidi nepamatuju. Byla v neděli, se zpívalo a pak se celou noc hlasovalo a v pondělí byl novej přímý přenos, jenom vyřazování. Takže já jsem v neděli skončil v 11 večer přímý přenos, jel jsem z Bratislavy do Prahy, odvysílal jsem ranní show a jel jsem zase do Bratislavy na přenos, prostě na vyřazování. Zase do 11, já zase jel z té Bratislavy zpátky do Prahy a takhle každý týden několik měsíců. Takže já jsem jako naučený na všechno, takže mě to je, spíš je to o tom, jako jestli chci nebo nechci prostě si to dát jako na pohodu. Hmm. Ale mám pocit, že ten můj smysl pro povinnost zase zvítězí a zase přijedu. Já když jsem měl koncerty v Karlíně, tak jsem mezi nima vysílal, že jo? Prostě šílený, no. No, to je šílený. Bo mezi O2 Arenama jsem vysílal. A tak jako to je ještě furt jako Praha, jo? Ale fakt jako přijdeš z Bratislavy, řídíš sám po tom koncertě, nebo? Neřídím sám už. Už neřídím sám. V Bratislavě teda nejsem, jako abych ještě jezdil ven, jako do zahraničí. Zahraniční tour až za rok. Nedokážu říct. Já jsem vděčný za co mám, jako co mám. A upřímně, vlastně mě to ani nepřijde zvláštní, ten přesun už. Vám jo? No jo. No jo. Vy byste zůstali na místě. Jo, rozhodně. Dobře. Nech se inspiruje. Po 9. hodině s námi na Frekvenci 1 Leoš Mareš. Dnes se podíváme zpátky do minulosti na to, pozor, ano. Leoši, že je to 130 let, co vznikla pražská Sparta. Dnes jo. No, no. Tak schválně si tě to nechá chladným činitelem. Nechává mi to chladným. Zrovna jsem nedávno, myslím, že minulý týden sdílel video, že Slávie slaví 131. Nechci to dávat do nějaké jako souvislosti, ale fakt si pamatuju, že zrovna minulý týden se slavilo 131 rok Slávie Praha a všechno nejlepší prostě oběma pražským klubům. Já si myslím, že být druhým nejstarším klubem není ostuda. My jsme to pochopili. Ale to je jo? Prostě pořád lepší být druhý než třetí. To je pravda. Hele, byl jsi někdy účasten na nějaký rvačky mezi Spartou a Slaví? Ne, ježišmarja, tak jako... Ne, já nemyslím, jako, že jsi se sporval ty, ale jsi jako třeba... Ne, já musím říct, že ta řevnivost je v tomhletom vlastně tak jako správná. Já si pamatuju, že já mám takový box na Slávy a když je třeba derby, tak chodí hodně Spartanů. Můj nejbližší kamarád je Spartan, Libor Bouček, kamarád je Spartan. Takže někdy mnohokrát se stane, že v mém slávistickém boxu je víc Spartanů, jo. A my tam prostě během toho zápasu do sebe prostě
vandrujeme, teď urážky, teď nadáváš na ty hráče, teď pomluváš celý ten klub, mluvíš i o těch kamarádech, že jsou to prostě budíš k ničemové, ale horšími výrazy. A skončí zápas a čau, hele, vidíme se po zítří, nazdáte. To bylo, viď, jo. Takže teďka bylo třeba derby a úplně jsme z toho byli taky znechucený, jo. To byla taková ta remíza, jak prostě se byla bitva na hřiště, úplně jsme byli z toho tak unavený, jsme říkali, hele, čau, vidíme se, co děláš, zítra půjdeme na kafe, jo, jasně, dobrý, čau. Takže takhle to vnímáme a taková ta štengrovačka, myslím, že minulý týden Slávie prohrála z Plzní, jo, a my jsme vysílali druhý den ráno rádio, nebo ranní show a v 6.05 volá posluchač, ani nevím, proč volal, jak jsem ho vzal do vysílání a on, promiňte, nechci vám zasahovat do vysílání, jenom se chci zeptat, Leoši, prosím tě, nevíš, kdo je na prvním místě v tabulce? A já říkám, jo, dobrý Sparta, dobrý, no. A já si myslím, že to je krásný a že pokud je to takhle, tak je to v pohodě. Leoš Mareš spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Společně s námi dnes na Frekvenci 1 Leoš Mareš. Jestli můžeme úplně odbočit z toho našeho rozhovoru. My jsme se dívali s Mírou na tvoje cestování. Na to, jak... Že brzy to bude jako moderátor, zpěvák, producent, cestovatel. Leoš Mareš, že cestuješ relativně dost poslední dobou. Jsem s nadšením samozřejmě sledoval tu Jižní Ameriku. Po jak dlouhý době jsi spal ve stanu? No tak možná ti to překvapí, ale pro mě to je další odstín života a já to mám rád. Já jsem jako vychovaný na táborech, kemp na Orlíku, trhovky, že jo, já to mám rád. Je to moje taková jako, je to moje dětství a nostalgie, takže k tomu vedu i děti. A jak říkám, prostě já miluju super luxusní pětihvězdičkový hotely na soukromých ostrovech. Úplně teďka to přeháním. Jasně, jako jo. A pak prostě normálně stán na Šumavě, než by Šumava byla míň, ale rozumíme si. Jasný. Dokonce stan třeba i na zahradě, bydli jsme ve stanu na zadním dvorku, za nějakým barákem, prostě na nějakém poli. Není v tom vůbec žádný rozpor. Jako prostě, to je přece skvělý, když jako od každého si něco vezme s jídlem to samý, že jo. Můžeš jít na fine dining a pak si dáš chleba s máslem. To je vlastně taková metafora pro celý život. Yes, pardon. Tak si odkašlej, prosím tě, jenom do vysílání, ne, Patrik ten smrká. Můj kolega smrká od 1. září letošní sezóně, každý den si kejchne, řekni, je to pravda, to je v pohodě. Já mám pocit, že to kafe mele jako nahrubo, ale jak ty jako zrníčka, víš? Jako hele, mě nevadí, že tam sypeš do toho kafe tam to, co ti teďka způsobuje, prostě máš plnější nos, no, tak logicky, jak jde vysílat v rádiu, prostě, jak říkají vždycky lidi, no tak pozor, tak tam si ty co musí brát, že stávají každý ráno v rádiu. Pak to škrábe v krku teda, přátelé. Pak to škrábe prostě v krku, říkajte, tam se musí prostě brát hrozný jako věci, aby ty lidi mohli stávat do rádia. Kdyby věděli, že to se vůbec, že jo? No jasně. Že se vůbec... Ale zrovna jsme to tady řešili, nás se často ptají hosti, jestli se na to jako dá zvyknout, stávat v těch 5. Stáváme už dlouhý roky, ty ještě delší, ano. Vlastně možná. Podle mě nedá. Otupíš, vstaneš vždycky, ale jako... Takhle, já mám rád hlášku Luďka Staňka, to je komik, a on říká ve svém podcastu, že lidi si zvyknou i na Hitlera. A já to beru jako takový memento, nebo takovou větu, a vlastně s tím souhlasím, že lidi si opravdu zvyknou na všechno. Takže i když máš pocit, že jsi si nezvyknul, tak už jsi si zvyknul. Dobře. Ale to, že tady seš, znamená, že prostě... Že jsi zvyknul, Míro, prostě nevíš to. Míro, ty to ani nevíš, ale může... Hele, to, že tě to pořád štve, neznamená, že jsi si nezvyknul. Dobře. A jak manželství. No, přesně tak. Nesnáším loučení. No tak to jsem zvědavá, co s tím uděláme, protože se bude muset rozloučit. A tak Leoš je zvyklý přetahovat do další hodiny kolegů, to je tak pravda. Už je tady, že jo? Do další hodiny, na další rádio. Tak Leoši, ještě než se rozloučíme, pojďme si teda shrnout, co všechno chystáš, kde tě uvidíme. Co tam, mám to shrnout, jo. Co tam bude, víme, že nám neřekneš. Tam ty. Otevřel jsem si tady oficiální anotaci, kterou psala moje kolegyně, jo, takže bude to divný, že to budu číst já, anebo že bych to, ne, já si to přečtu sám, ať se v tom prostě vyráchám. Ne, přečti to ty, prosím tě. Já nemám brejle. Kdo má brejle? Ty máš brejle? Já nepotřebuji ještě. Tak zkus. No až takhle, jo. Dobře. Tak. Leoš Mareš, kluk z Berouna, který se do povědomí dostal nejdříve jako moderátor, ale pak se to nějak zvrtlo a poprvé se skutečně proslavil jako zpěvák. Chápeš to? Že lidi mě poznali jako zpěváka? Co se stalo? A také jako ten, co nosí kožichy. Ano, na prahu milénia ho specifikovala 3 slova. Emoce, nevšednost a kožich. Zachytil jsi na prahu milénia kožich?
Každej zachytil kožich. Jeho touha být slavný byla spalující, jeho cílevědomost fascinující, ale jak zní v jedné jeho skladbě, vždycky chtěl jen hvězdy uvádět, svou výřečnost na pódiu předvádět. A právě proto jako zpěvák nikdy nezažil, jak při turné chutná kalba. To ano, vidíš? Ano. Takže si nelhal, že to tady říkal. Ale teď se to stane. Teď možná dostal svůj nejlepší nápad. Ano. Příští rok na jaře Leoš Mareš uvede sám sebe v originální okázalé show, s níž se vypraví přímo za vámi do vašich měst. Připravil si pro vás vodopád Podívané, na které uslyšíte všechny jeho hity, ale také skladby, které znají pouze fajnšmekři, kteří jeho alba před 20 lety projeli celá. Zažijte ho ve všech showbiznisových polohách, jak ho máte rádi. Ještě musí všechny texty po večerech nastudovat. To je pravda. Naučit se znova. Po rádiu chorošku natrénovat. Ano. Už teď je ale jasné, že svou energií uchvátí publikum. Samozřejmě nebudou chybět tanečníci, velkorysé scénografické zpracování, mnoho kostýmů a nekonečně překvapení. Přijďte i ve vašem městě poznat Who's the Man? Who's the Man, to je totiž písnička, taková písnička. Jenom. To není, ale mimochodem už dají ukázka, jakože byste chtěli, jakože náhodou tady. Proč to nehraje? Up in the place to be. Who's that man? Yeah. And with D coming at ya. Who's that man? Yeah. Who's that man? No jo, no. Takže začínáš v březnu? 13. března Kladno, zbytek termínu není podstatný, protože to možná po 13. březnu na Kladně zavřou. Bude vychrzhor. Vychrzhor. Přátelé, druhá polovina představení, pomalu si odcházím, ten kožich už se teďka hodí, venku je velmi frišno, je březen, jak říkám, 13. března Kladno, ta úvodní štace vlastně ukazuje velikost toho všeho a jak to myslíme. Takže jsem rád, že Kladno je prostě první. Kladno je skvělý, ne? Jo, mimochodem, počkejte, to jsem ještě nikdy neříkal. Já jsem zjistil, ale pozor, to jsem zjistil náhodou. Přátelé, ta první štace na tom Kladně je v Kulturáku, kde já jsem v roce 94 měl maturák. No ne, ne. My jsme Berounský gymnázium a my neměli dostatečně velký kulturák. Takže jsme všechny, byli jsme 4 třídy v ročníku. Takže takže jsme museli autobusama do Kladna. A byl to rok 94, únor. Takže to je 30 let ve stejném sále po mým maturáku. Chápeš to? Krásný, neuvěřitelný. Každopádně to musí být dobrá stavba, když přežila váš maturák. Je to tak. No tak jo, Leoši, moc díky. Já děkuju za pozvání. My se samozřejmě vidíme v kuchynce. V kuchynce, děkuju za kafe. Děkuju za kafe. Naschledanou. Žlucka vařila. Vynikající. Frekvence 1.